Čau závisláci, závislačky, vítám se do show videa z LCPDFR a máme tady další malou misičku, kterou jsem si připravil. Zároveň ukážu druhý vozidlo z těch nových vozidel, ale tady frčí kolegové. A budete dneska koukat na překlad, který jsem dělal opět já, abyste se jako zaměřili na něco, že to dělá někdo jiný. Ne, dělal jsem to zase já. Jak se u toho usaďte, vemte si něco dobrýho a my vyrážíme na cestu. Máme na ten fialový bod samozřejmě. Já tady trošku přejedu jako totální prase. Přejedeme tady přes naši zelenou, pás si zapneme samozřejmě a vy se usaďte. Uživejte si to, když tak děkuji moc za vaši podporu, je obrovská, takže díky moc. A taky podle toho ty videa vypadají, podle toho ta kvalita těch videí bude vypadat. A samozřejmě nezapomeňte furt dál sdílet. A třeba se někdy uvidíme i na nějakém serveru, uvidíme, když budu mít čas. Tady si dáme otočku, protože my jsme dojeli přes žlutou čáru, on už tady budu muset použít houkačky, aby jsem se otočil. A vypneme axon signál. Tak. A jdeme na to. Žádost o přepravu od dispeče. Dispeč, vězeň byl propuštěn z lékařského střediska a musí být převezen do vězení. Dispeč, detaily, ulice, Bay Cree Center, lokace, Paleto Boulevard. Reagujte pod kódem 1. Dispeč, responding pod kódem 1. 10-4, copy, 5, Zebra, 18. Důstojník, který hlídá vězně, se s vámi setká u dveří, přivede vězně. Dobrá. To je pro nás úplně asi to nejlepší, co může být, ne? Tady zapneme blikačky. Máme tady 10-15, to byly převezení vězně na stanici. Máme tady velkou frontu. Tak uvidíme, co se bude samozřejmě u toho dít, jestli ještě nějaký. A to jsem neudělal, milom. To auto moc má rychlej plyn. Samozřejmě zablikáme, aby se ukázali, kam budeme zatáčet. V reále taky prosím všichni blikejte, nemám to rád na silnicích. Tak, doufám, že asi bych viděl na tom stylu, že pokud teda lidi budou chtít, tak samozřejmě ještě můžeme dělat nějaký livestream. Ale od čtvrtka vychází Last Holiday, takže bych chtěl vydat video, ale chci upozornit na to, že nevím, jestli to sudu stíhat. Protože odpolední a právě jsem to přejel. Keci na koledu a... Ježmarja, tady ten jede jak prase. Tak, tady zajedeme do toho kruhu. Zaparkujte se svým vozidlem na jakémkoliv parkovacím místě. Samozřejmě. Jdi a setkej se s důstojníkem u vchodu. Zamkneme vozidlo a jdeme. Dispatch 1023.
Zebra 18, proceed with caution. Volal někdo vládního Ubra? Verde tady. Jino nechá naposledy kouřit, zatímco jsem si vás zavolal. To je v pohodě. Počkám chvilku. Není kam spěchat. Pár chlapů, ano, pohádali se paru, pak se tam pomlátili. Byl propuštěn z lékařského vyšetření a vy máte všechny proznatky? Ano, co by měl být přímo zde v této schránce. Já v opuštěncí papíny mají podpis doktora a pak formulář převezu k nám. Teď je celý váš, pokračujte jak máte dál. Dobrá, přestaň kouřit, kouřová přestávka skončila, člověče. Otoč se zády, ke mně. Tak, budete méně spoután. Hello, člověče, já jsem jenom prostě si jel pár bytek s kreténem kriminálo. No, to už bohužel bývá na tom, že prostě jste problémový člověk. Prohledal jste ho, kolego? No, mám pocit, že ano. A jak už jsou projít? Dobrá. Máte něco u sebe ostrýho, když už takhle jdeme k tomu vozidlu? No, nevím, člověče. Tak se tady opřete za zadní část mého vozidla. To veste vězně do policejní stanice. Tak, šéfe, budete prohledán. Ano, pane. Dobrá. Dispatch, mám tu jedno muže 10-15, počáteční ujetý kilometrů 129. Wow. Má tu elektronické součástky, debitní kartu s jménem a sluchátka, ok. Takže šéfe, budu vás dát teďko do vozidla. Dávejte bacha na hlavu. Ticho znamená souhlas. Ježíš, co tady dělá? Co tady dělá ta sanitka? Šílený sanitáři, nedívejte se na to. Tak, tady dozadu půjdete. Jasné. Tak, potřebujete něco? Osená, hele. Dobrá, tak jo. Nevadí, vyřešíme jináč. Zavřeno. Takže šefe, máte právo nevypovídat cokoliv, co řeknete, je může být použito u soudu proti vám, máte právo na dokladání nejvyšší státní služebně, rozumím se s tím právem? Nešlo by s tím něco udělat? Nešlo. Já jsem se jenom mážil v tomhle spodě, já jsem nic víc to udělal, proč bych chtěl i za to hned trestán? Mohl jste někoho zranit, nebo podobné věci, já jsem to nebyl, takže... Tady kolega věděl, proč vás zadržel, proč vás tam zadrželi, takže to dozvíte určitě na té stanice, jo? Jo, no, co mám dělat? Tak. Takže, dispatch už u nás ví, tak my jedem. Šéfe, nemůžete mě tady vyhodit, já vás podpácet nechci, ale prostě chci, abyste mě tady vyhodil, já ji kam nechci. To už prostě bohužel nejde, no. Bože. Mě se na tu stanici nechce, prostě nemůže se jak godnout. To nejde. To prostě nejde, přesto nejde. Už jste na bodycamu, jste na dashcamu. Už to nejde. No tak, co mám dělat, tyjo? A už pro nás tady stojí LSPD. Nebo LIPD, jak chcete. Dispatch 10-15, paleto, ATA, 1 sekunda. Backup required on, Použijte vyložení vězně u policajní stanice. Jo jo, tak to jste to dali docela blízko, když ta vyložovací stanice je tady.
Tak, šéfe, užívejte zbytek dne, vezme vás tady kolega. No, dám taky pěkný antenu. Tak jo, kolegyně, máte to všechno prý v MDTčku, kolega mi to říkal, je to tam v dokumentu sepsaný. No, ale pro dnešní díl je to všechno, doufám, že se vám video líbilo, z 10-15 převozu. Dejte, nezapomeňte hodit like, odběr a samozřejmě sdílení a hlavně lajčky, ty dělají radost. Odběry taky, no, já to asi nebudu kecávat, mějte se, ahoj.